poslouchal jsem velmi pozorně pana Hanáka a ty údaje o těch úvěrech a těch finančních transferech. A chtěl bych mu tímto poděkovat, že nám to vysvětlil, protože já už to konečně chápu, to je geniální. To je geniální pro Veolii a velmi nevýhodné pro nás. Protože pochopil jsem to tak, že vodárny byly v tísni. Potřebovali investovat do infrastruktury a neměli na to peníze. Přispěchal zachránce a ty peníze dodal. Posem by se to dalo pochopit. Jenže ten zachránce si nehleděl toho, aby ty peníze dostal co nejdříve zpátky v rámci té půjčky. Ale naopak, půjčka trvá co nejdéle a zisk z té vody teče jim a něco málo oni pak nechají těm našim vodárnám, které si zaplatí tu infrastrukturu a nic už jim nezbyde ani na ten dluh, takže jsou neustále v té stejné tísni jako na začátku. S tím rozdílem, že z toho řetězce odtéká spousta peněz do Veolie. Kdyby měl pan Hanák pravdu, že je to pro nás tak strašně výhodné, tak by mohl aspirovat na Nobelovu cenu za ekonomii, protože to by bylo perpetuum mobile. Ta ekonomika je jasná, tam tečou peníze za prodej vody. A největším výdajem jsou reinvestice do infrastruktury. A na tom není co řešit. Ale tím stavem, jaký panuje dnes, z toho odtíká navíc spousta peněz do Veolie a my jsme pořád ve stejné pasti jako na začátku. Takže není to výhodné. Obsah videa odpovídá na některé základní otázky. Budu velmi rád, když mi sdělíte váš názor na jeho obsah tady dolů pod video a současně, když mi napíšete odpověď na základní otázku. Kdo má dle vašeho názoru mít v rukou českou vodu, vodárenskou infrastrukturu, hospodaření s vodou a peněžní toky a zisky z vody? Zahraniční koncerny nebo městské vodárny? Pokud jste tady poprvé, tak budu rád, když se stanete součástí komunity lidí, kteří se zajímají o dění a situaci s vodou v České republice. Proto jsem pro vás tady připravil možnost stát se odběratelem videí, které jednou za 14 dnů tady dostanete. A současně tady dole pod videem máte možnost si stáhnout analýzu, kterou jsem napsal o vodárenství pro Transparency International. Pověz mi pravdu o vodě, proč ní čas plyne jako voda, proč ji nechávat náhodě, není to škoda. S vodou tu pravdu polikám, doufám, že nejsem sám.